No, pozvání jsem přijal, protože ten pořad dlouhodobě sleduju, přijde mi to zajímavý, chodí sem spousta zajímavých hostů a je mi ctí, že jsem takovýhle pozvání dostal a proto jsem přišel. Nevím žádný okruh otázek, ale pevně věřím a doufám, že jsem tady nejenom kvůli svému sportování, ale i kvůli aktivitě, kterou vyvím, co se týče prevence a mužského zdraví, a doufám, že se budeme točit taky hodně kolem tohoto tématu. Já na ní mám jednu otázku, ale je to tajný. Zeptám se, vy byste mu to prozradil, já se ho zeptám až na přímém přenosu. Jo, na natáčení se těším. Už jsem stihnul jedno pivo dole v baru, tak možná dám ještě jedno, abych byl trošku uvolněnější.